Tak dobré ráno, bratři a sestry, i ode mě. Ten dnešní text je vlastně pokračováním, nebo vlastně vychází z toho stejného textu, o čem jsem kázal minule. Minule jsem mluvil na téma Já jsem dveře. My teď máme sérii 7krát to Ježíšovo Já jsem. A minule jsem mluvil o tom Já jsem dveře. A dneska bych chtěl pokračovat o tom slově Já jsem dobrý pastýř. A minule jsem začínal příběhem, kdo jste tady byli, nebo kdo jste to slyšel, příběhem z mého dětství, když jsem chodil do první třídy na málotřídku a chodil jsem z Předotic do Šamonic. Já bych vám chtěl dneska taky na začátek povědět příběh, který ale se stal o nějakých 10 let později, kdy už jsem byl na střední škole, studoval jsem střední zemědělskou, tehdy technickou školu v Písku. A my jsme tam my jsme končívali už 15. června a pak jsme měli měsíc praxe. A jeden ten týden praxe, nebo já jsem většinou chodíval do jednoho jednotného zemědělského družstva ke Střany u Písku a jeden týden jsem tam měl zvláštní práci. Měl jsem tam pást jalovice. To jsou mladé krávy, to asi víte, které ještě neměly tele. Už si nepamatuju, kolik jich tam bylo, ale poměrně dost. Byla to taková velikánská pastvina, ohražená dřevěnou ohradou. Byl tam takový lehký přístřešek, kam vždycky na noc jsem je měl přihnat. A celá moje práce byla ráno jim otevřít vrata, vyhnat je a v podstatě odpoledne je tam přihnat zpátky. To bylo celé. Bylo to strašně fajn, trochu jsem se tam nudil, přečetl jsem tam spoustu knížek, naučil jsem se tam pískat na flétnu a tak dál. Všechno bylo v pořádku, ale jednoho dne se mi stalo, že jsem ráno přišel do práce a čekal tam na mě zootechnik a říká, víš, že jsi tady včera zapomněl jednu jalovičku? Jsem na něj vyvalil oči a říkám, no to nevím. No už nežije. Ve mně hrklo. Ona tam někde zůstala, byla schovaná, já na ní nepřišel. A tam byla nějaká, nevím, žumpa nebo jímka, něco, ona tam spadla. Někdo na to přišel z toho družstva, tam poslali traktor a jak ji vytahovali, tak to udělali nešikovně a strhli jí vaz. Ale tak ten zootechnik to jen tak jako konstatoval, já jsem myslel, že mě strašně seřve a že mě pošle domů, nebo mi to dá k náhradě, ne, nic. Jen tak to konstatoval a neměl jsem s tím žádný průšvih a další, 2-3 dny jsem tam opět ty jalovičky vedl, ale samozřejmě už jsem mi vždycky tu pastvinu velmi pečlivě prošel, jestli jsem tam nějakou nenechal. Pán Ježíš říká, já jsem dobrý pastýř. A chtěl bych přečíst kousek toho textu z Janova evangelia, jakoby pokračování toho, co jsem četl minule. Kdo máte Bibli, holt nejde nám text, nejde nám projektor na promítání nebo počítač, tak si to můžete najít ve svých biblích nebo můžete poslouchat. Janovo evangelium, 10. kapitola, 11. až 15. verš. Ježíš říká, já jsem dobrý pastýř. Dobrý pastýř položí svůj život za ovce. Ten, kdo není pastýř, kdo pracuje jen za mzdu a ovce nejsou jeho vlastní, opouští je a utíká, když vidí, že se blíží vlk. A vlk ovce trhá a rozhání. Tomu, kdo je najat za mzdu, na nich nezáleží. Já jsem dobrý pastýř. Znám své ovce a oni znají mne. Tak jako mě zná otec a já znám otce. A svůj život dávám za ovce. Tak jak jsem pověděl, je to příběh, který vlastně navazuje na to, o čem jsem mluvil minule. A bude asi dobré, když trošku připomenu
vlastně vůbec ten kontext, proč to Pán Ježíš nejdřív říká. Něco se stalo a on potom na to reaguje dvěma já jsem. Já jsem dveře do ovčince a potom já jsem dobrý pastýř. Tak v té 9. kapitole, v té předchozí, Pán Ježíš se stal svědkem události nebo účastníkem události, kde přišel, nebo kdy se setkal se slepým od narození a uzdravil ho. A mluvili jsme o tom minulý týden. Ten slepý viděl. Udělal to zvláštním způsobem, plivl na zem, udělal blátíčko, pomazal oči, poslal ho do rybníka Siloa, aby si ty oči umyl a ten slepý viděl. A všichni se radovali, ale byli tam farizeové, náboženští vůdci, velmi zbožní židé, kteří velmi důrazně lpěli na dodržování zákona a ti se vůbec neradovali. Ty se pohoršovali, protože to Ježíš udělal v sobotu. A podle zákona se v sobotu nesmí pracovat. A tak najednou Ježíš byl s nimi ve hlubokém konfliktu. On uzdravil, udělal něco dobrého, ale udělal to v sobotu. A já nebudu dál ten příběh nějak opakovat, vy ho znáte a pokud ho neznáte, tak si ho přečtěte, je to 9. kapitola Janovo evangelia. Ale na základě tohohle příběhu, téhle Ježíšovy zkušenosti s takovýmito lidmi, s takovýmito náboženskými vůdci, Ježíš vlastně říká to svoje kázání, nebo prostě vede ho to k rozhovoru, k tomu, že říká, já jsem dveře do ovčince a dnes budeme mluvit o tom, já jsem dobrý pastýř. Ta reakce, já jsem dobrý pastýř, je vlastně reakcí na to, že ti Židé byli špatnými pastýři. Oni se cítili být ti náboženskými vůdci. Ti farizeové většinou nebyli kněží. Většina z nich nebyla nějací učitelé zákona. To bylo většinou z jiné skupiny, ze strany Saduceů. Ale byli mezi nimi lidé významní a dokonce byli v židovské veleradě. A byli to lidé, kteří velmi prostě dodržování zákona brali jako velmi, velmi důležité. Přesto o nich Ježíš říká, vy jste špatní pastýři. Proč? Co byl jejich hlavní problém? Jak byste to řekli? V čem byl jejich hlavní problém? O co jde pastýři? No mělo by mu jít o ty ovečky. On je pastýř ovcí. My v zemědělské škole jsme používali často pojem zemědělská výroba. A zemědělci skutečně používají ten výraz zemědělská výroba. A je vždycky špatné, když to skončí jenom u té výroby, u nějakého toho ekonomického profitu. Protože pracujeme s živými tvory, pracujeme s přírodou, potřebujeme i nějak tu přírodu se k ní chovat lidsky. Problém tady těch pastýřů, těch farizeů byl, že jim nešlo o ovečky, že jim nešlo o ty lidi. Oni se setkali s uzdraveným člověkem, který nikdy neviděl, dovedete si to představit? Vůbec nikdy neviděl, on vůbec nevěděl, co to znamená, vůbec jak to vypadá, když člověk vidí. A teď najednou prohlédne. Je to všechno pro něj nové. Poznává barvy. Najednou vidí, že to, co vnímal, nějaké ty vůně a chutě a to, že to najednou to vidí. Vidí ten strom, který krásně kvete a doteďka znal jenom jeho vůně, teď ho i vidí. Raduje se. Poznává svoje lidi, kteří se o něj starají, se kterými žil, které znal jenom podle dotyku, případně podle hlasu. A teď je vidí, on se raduje. Ale ti farizeové, ti jsou namrčení,
naštvaní, protože to Ježíš udělal v sobotu. Má ten příběh dneska nějakou současnou relevanci? Je to důležité i pro tu dnešní dobu? Jistě mi dáte za pravdu, že v každém případě. Protože i dneska je mnoho falešných pastýřů nebo špatných pastýřů. Možná, kdybychom to dneska se o tom bavili v nějakém veřejném prostoru, tak možná lidi nejdříve napadnou nějaké sexuální hříchy farářů, kněží. No o tom se dnes hodně mluví a to je samozřejmě velký průšvih. A to je obrovské selhání každého jednotlivého. A pokud tomu církev mlčí, tak potom samozřejmě i církve. Ale nejenom tohle, ale samozřejmě možná jste slyšeli o všelijaké manipulaci nějakých pastorů. Snad ne ani tak u nás, díky Bohu, aspoň jsem to nějak nezaregistroval, ale může se to stát. A nebo nějaké další průšvihy. Ale ono to není jenom o farářích a o kněžích, ale to slovo o nedobrých pastýřích může být slovo vlastně o každém člověku, který nějak zná Boha, který patří Kristu. A místo toho, aby nějak šířil to Boží jméno, aby byl pastýřem pro druhé lidi, tak v tom nějakým způsobem selhává. A často v tom bývá i zákonnictví. Že prostě na něčem, tak jako ti farizeové, prostě na něčem lpěli a na něčem si rajtovali. Tak a přesto neviděli člověka. Já jsem si vzpomněl, když jsem o tom přemýšlel, tak jsem si vzpomněl na jeden křest, který jsem měl ještě kdysi v Písku. Je to už řada let. Křtil jsem tam jednu mladou maminku a byla to velká radost. Uvěřila už jako dospělá žena. A chystali jsme se na křest a ještě ráno jsme se sešli, aby jsme se modlili a nějaké poslední věci k tomu. A ona přišla ráno v neděli a plakala. Já povídám, Káťo, co se děje. Teď mi volala babička, že jestli se nechám v téhle církvi pokřtít, takže se mnou skončila. Byla z jiné církve, nebudu jmenovat, to je jedno. Rozumíte? A ta babička jí dala kázání, že je špatné, když se nechá pokřtít v jiné církvi, než v té její. Ona říkala, ale já chci jít za Kristem. A nebo jsem nedávno četl jeden dopis, není to dopis nikoho z vás ani z našeho okolí, kdy nějaká mladá žena se strašně rozčilovala nad jejím sborem. Byl to sbor církve bratrské, říkám, netýká se to nás. A rozčilovala se nad jejím sborem a nad všemi staršími a nad všemi kážícími a nad kazatelem. Protože se tady nekáže, že Bůh stvořil svět v 6 dnech. Ve dnech, který má 24 hodin. No my tomu úplně nerozumíme, jak to Pán Bůh udělal, že? Ale prostě to bylo pro ní důležité. Bylo jedno, jestli tam uvěří lidé nebo neuvěří lidé. To snad ne, ale prostě to bylo to kritérium. Tady je to špatné, tady Bůh nemůže nikoho oslovit, protože vy nejste dost radikální, dost bibličtí a tak dále. A možná jsme se setkali s různými dalšími příběhy, kdy člověk v církvi
má nějaký tvrdý postoj, má nějakou představu, které se nehodlá vzdát. Prostě takhle to je. A je to pro něj tak důležité, že nějak ztrácí pohled na člověka. Standa tady četl na začátku příběh z proroka Ezechiele. To, že Ježíš prožil setkání se špatnými pastýři Izraele, to nebylo nic nového. Všichni se setkávali s různými špatnými pastýři. Dokonce i ve Starém zákoně. I Ezechiel, prorok, se setkával se špatnými pastýři Izraele. A dokonce byl Bohem poslán, aby k těm špatným pastýřům, těm nedobrým pastýřům přinesl docela tvrdé slovo. Že? Kdo jste dával pozor, tak jste slyšeli, to je tvrdé slovo. Já něco krátce z toho přečtu, nebudu to číst celé, a jenom pro kontext. Pán Bůh tady říká, běda pastýřům Izraele, kteří pasou sami sebe, což pastýři nemají pást ovce. Pojídáte tuk, oblékáte se vlnou, porážíte vykrmené, ale ovce nepasete. Neduživé jste neposílili, nemocné jste neléčili, polámanou jste neovázali, zaběhlou jste nepřivedli zpět, postracené jste nepátrali, panovali jste nad nimi násilně a surově. A jsou rozptýlené. Mé ovce jsou bez pastýře, staly se potravou veškeré polní zvěři a zůstávají rozptýleny. Mé ovce bloudí po všech horách, po kdejakém vysokém pahorku. Jsou rozptýleny po celé zemi a není, kdo by je hledal, není, kdo by po nich pátral. Jakoby Ezechiel tady vlastně vyjadřuje Boží slovo a přináší ještě trochu možná jiný pohled na špatné pastýře. Ne ty, kteří jsou nějak zákoničtí a kteří lpí na nějakých důležitých věcech, ale tady ukazuje, že ten špatný pastýř může být někdo ještě úplně jiný a jednat úplně jinak. Víte, na koho myslím? Na člověku, kterému jsou jedno ty ovce. A to můžeme být my všichni. Prostě je nám jedno. Je nám to jedno, co ten druhý člověk prožívá. Je nám jedno, že spousta lidí kolem se potácí sami v sobě. Sami se sebou a neví, co s nimi. Prostě neduživé jste neposílili. Jsou tady nějací, kteří potřebují nějak nasytit. Vy jste to nechali být. Nemocné jste neléčili, polámanou jste neovázali, po zablehlé jste nepátrali. To je hrozné obvinění. A to obvinění tehdy od Ezechiele samozřejmě směřovalo v první řadě k nějakým těm náboženským vůdcům. Ale ono vlastně míří ke všem, kteří nějak Bohu patří. Patří do toho jeho stáda. Kdybyste to potom četli dál, tak vlastně tam potom Pán Bůh říká, já budu soudit mezi tučnou a hubenou, neduživou ovcí. Protože vy ty tučné ovce často vystrkují a ustrkují ty neduživé. To není moc jenom do řad těch pastýřů, ale do řad těch oveček jednotlivých. Je to vlastně do řad každého, komu je jedno příběh druhého člověka. Když máme vedle sebe lidi, kteří potřebují najíst, povzbudit, pomoci, obvázat, nalézt. A my jsme neteční a my nic neuděláme a nám je to jedno. Ti pastýři u toho Ezechiele vlastně nic zlého jakoby nedělali. Oni jim neubližovali, oni do nich nebyli, oni jim nelámali ty nohy, oni je nerozháněli, ale jen tak prostě neudělali nic. Neudělali nic pro jejich záchranu. Co je takových lidí? A je to text, ke kterému já se čas od času vracím, jako kazatel, jako člověk, protože leckdy mě obvinuje
Ale kdy pak musím volat k Pánu Bohu, prosím, odpusť, že jsem tady byl netečný, že jsem tady nic nedělal. Není to slovo i pro nás? Nepatříme také my někdy mezi ty netečné, kteří nic jakoby nedělají? Protože ten problém vlastně je, problém těch špatných pastýřů je sobectví. My jsme našli, my máme, my nejsme polámaní. Ale nezajímá potom nás ten druhý člověk. Já když jsem pásl ty jalovice, tak jsem byl špatný pastýř. Já jsem vůbec nepřišel na to, že ta jedna ovečka mi chybí. Oni mi toho neřekli, že je mám počítat, tam mohlo mě to dopadnout. Prostě já jsem byl zodpovědný za to, že je přivedu všechny zpátky. Já jsem to neudělal. Já jsem to vůbec nevěděl. Kdybych věděl, že mi jedna chybí, kdybych si aspoň spočítal, ono to není jednoduché. Odhadem jich tam bylo tak 50 a spočítat 50 jalovic není jednoduché. Ale já vím, že jsem to ani neskusil je počítat. A prostě tak mi jedna zahynula a já jsem to ani nezjistil. Bylo zajímavé, že a tak jsem to vnímal, že i ti šéfové z toho JZD byli taky špatní pastýři, protože tak nad tím pokrčili rameny, no tak o jednu máme míň, tak to nějak odepsali a život šel dál. Myslím si, že kdyby to bylo naše, tak bychom jednali trošičku jinak. Tak to jsou ti pastýři, špatní pastýři, kteří pasou sami sebe. A já si říkám, jestli to není jeden z největších problémů církve, a nejenom současné církve, ale církve obecně. Myslím, že to je napříč generacemi, napříč kulturami. Kolik lidí žije v církvi a jim jedno, že ty lidi ostatní jsou nějak polámaní, ztracení, hledající, bolaví. Ale pojďme dál. Pán Ježíš nekončí u nějakého lamentování. Pán Bůh nekončí u nějakého lamentování. On zaslibuje lepšího, dobrého, skvělého, toho nejlepšího pastýře. A ten text jsme četli. V tom Ezechieli 34 je tam zaslíbení. A já přečtu zase jenom kousek. Hle, já sám vyhledám své ovce a budu o ně pečovat. Tak jako pastýř pečuje o své stádo, když je uprostřed svěřených ovcí. Tak budu pečovat o své ovce a vysvobodím je ze všech míst, kam byli rozptýleni v den oblaku a mrákoty. Budu je pást na dobré pastvě. Jejich pastviny budou na výšinách izraelských hor. Já sám budu pást své ovce a dám jim odpočívat. Ztracenou vypátrám, zaběhlou přivedu zpět, polámanou ovážu a nemocnou posílím. To je úžasné zaslíbení. Pán Bůh viděl, jak ten boží lid, jak boží vyvolený národ, jak selhal. A říká, já vám pošlu jiného pastýře, který bude dobrý pastýř. A vracíme se k tomu Janovi a tam přečtu z té 10. kapitoly opět ještě zase jenom několik málo veršů. A všimněte si, jak tyhle ty dva texty, Ezechiel 34 a Jan 10, jak spolu komunikují, jak jeden navazuje na druhého, jak vlastně mluví o tom samém. Ve Starém zákoně Ezechiel pláče nad špatnými pastýři a říká, Bůh vám pošle nového pastýře, dobrého pastýře. A Jan se s ním už setkal, stal se jeho ovečkou, stal se jeho učedníkem. A tak píše o tom dobrém pastýři.
Ezechiel 34 od 11. verše, Jan 10. kapitola, shodou okolností také od 11. verše. Já jsem dobrý pastýř. Dobrý pastýř položí svůj život za ovce. Já jsem dobrý pastýř, znám své ovce a oni znají mě. Tak jako mě zná otec a já znám otce. A svůj život dávám za ovce. Mám i jiné ovce, které nejsou z tohoto ovčince a i ty musím přivést. Uslyší můj hlas a bude jedno stádo a jeden pastýř. Dostáváme se k tomu dobrému pastýři. A Pán Ježíš tady o sobě vlastně říká několik úžasných charakteristik. Jenom krátce, asi by to stálo za to se nad tím zamyslet dlouho, déle, ale zkuste si to třeba sami doma pročíst a popřemýšlet o tom. Jaké jsou znaky dobrého pastýře? Tak Pán Ježíš tam říká například, já jsem dobrý pastýř, znám své ovce a oni znají mě. Dokonce tak, jako mě zná otec a já znám otce. To je úžasné slovo. Ježíš nás zná. Ježíš tě zná. Ježíš zná tvůj příběh. On ví přesně, co jsem prožil já. A ví, co prožíváš ty. Zná tvoji minulost, zná tvoji současnost a co je úžasné, on zná i tvoji budoucnost. On ví o tobě úplně všechno. Možná na jednu stranu je to skvělé, když si říkáme, je tady někdo, kdo mi rozumí. A možná nám někdy není úplně jako to příjemné, protože to taky znamená, že Ježíš zná i to špatné. I to, za co se stydím, co jsem třeba nikomu neřekl, co se bojím pojmenovat i sám před sebou, co schovávám do nějaké nejtajnější komůrky mého já. I to Ježíš zná. Ale přesto je tvůj dobrý pastýř. Přesto tě miluje. Přesto tě vede k sobě. A pak říká, volá své ovce jménem a vyvádí je. Vy nejste pro Ježíše jeden z davu. Nějaké číslo. Nebo někdo z nějakého davu 7 miliard lidí. On vás zná jménem. To znamená, on z vás zná dobře. Vyvádí vás, mluví na vás, zve vás, každého osobně. To je zase ten obraz, o kterém jsem tady mluvil minule. Ty velké ovčince u vesnic byly tak, že tam všichni pastýři nahnali své ovce, nějaký strážník to přes noc hlídal a ráno ti pastýři přišli a ovečky šli za nimi, protože poznali svého pastýře. A ten pastýř věděl, která ovečka je jeho a která ne. To je úžasné, že Ježíš nás zná podle jména. Nejsem jeden z mnoha, jsem pro něj originál. A vyvádí tě, vyvádí nás. No k čemu? No vyvádí nás na cestu životem, do dobrého i do zlého. Vyvádí nás k obyčejným, jakoby běžným, každodenním životním situacím, na tu naši každodenní cestu. Vyvádí nás také na cestu našeho poslání, protože pro každého z nás má Pán Bůh svůj originální plán. Někdy nás vyvádí, abychom prošli něčím těžkým. Ale co je skvělé, že jako dobrý pastýř je vždycky před námi, vždycky před tebou. A tak my se nemusíme bát v budoucnosti, co bude. A teď nechci, aby to znělo příliš velkohubě. Já se to učím nebát se toho, co přijde. Ale učí nás to spoléhat na dobrého pastýře, který prostě půjde před námi, protože on nás vyvádí. On nás volá. Říká, pojď, Pavle, Světlo, Dane, pojďte. Já půjdu před tebou a projdeme tu cestu spolu. Moje ovce slyší můj hlas a já je znám. Slyšíte Boží hlas? Někdy tak slyším, jak lidé si postesknou, já nějak Boha teďko neslyším. Někdy to tak je, že jakoby třeba Pán Bůh chvíli mlčí v tom našem životě. Ale často nemlčí, jenom my neposloucháme.
A nebo posloucháme něco úplně jiného. Kde slyšíme nejvíc ten Boží hlas? No když čteme Boží slovo. To je Boží slovo, tam on mluví. Kolik času věnujeme čtení a naslouchání Božímu slovu? Poslouchat nějaké podcasty a tak dále, to je samozřejmě skvělé a dobré a díky Bohu za to, ale to základní je naslouchat Božímu slovu. Protože mé ovce slyší, poslouchají můj hlas. Už se blížím k závěru, jenom na konci řeknu. A co když je to těžké pro mě v současné situaci věřit, že Ježíš je skutečně dobrý pastýř. Možná prožíváme někdy nějakou situaci, kdy jakoby se Pán Bůh zdál vzdálený, nesrozumitelný a nezdá se nám úplně, že by byl dobrý. A možná je dobrý, ale teda nevím, jestli je dobrý zrovna pro mě. Že? Co s tím? To by bylo na samostatné kázání, možná na celou sérii. Ale já chci jenom jeden krátký pohled. My jsme tady na začátku zpívali píseň, která vznikla na základě žálmu 23. A ten 23. žálm to napsal profesionální pastýř David, který se potom stal Božím řízením, profesionálním pastýřem lidí. Nejdřív pásl ovce, potom vládl celému Izraeli. Něco o tom pastýři věděl. A jenom jeden verš přečtu. I když půjdu roklí šeré smrti, nebudu se bát ničeho zlého, vždyť se mnou si ty, tvoje berla a tvá hůl mě potěšují. My nevíme, proč Pán Bůh někdy dopouští i do našich životů těžké věci. Ani ten David to tady nějak nevysvětluje. Proč jsem se do té těžké, hluboké rokle zrovna dostal? Proč já? A proč teď? Proč to nejde jinudy? Proč můj život není cesta po rovině, nebo nejlépe ještě z kopečka pěkně? Proč musím mít nějakou roklí? Ale prostě tak to v životě je. Možná se potřebujeme něco naučit, možná je to zkouška víry, možná je to nějaký jiný důvod, který neznáme. Ale co ten David tady říká? I když se to stane, nebudu se bát zlého, protože prostě ty, dobrý pastýři, jdeš se mnou a jdeš přede mnou. A já ti důvěřuju. A ten David se naučil důvěřovat Bohu jako dobrému pastýři. A naučil se to, víte kde? No tam mezi těmi ovečkami, kde byl často sám, kde bylo nebezpečí. A jak on sám říká, kdy třeba je přepadl nějaký lev dokonce, nebo medvěd, a Pán Bůh mu dal sílu. Tam se naučil, v těch těžkých chvílích se naučil, že Bůh je skutečně dobrý pastýř. On mě nenechal, on mi dal sílu, on mě dal on zařídil, že když jsem s tím prakem trefil, tak to šlo do cíle. V těžkých chvílích se David naučil, že Bůh je dobrý pastýř. A pak říká, i když půjdu tou roklí šeré smrti, i kdyby to byla ta rokle nejtemnější, je to rokle, kterou se dá projít. Tam to nekončí. A vy dobře víte, že ty rokle i tady na Valašsku, většinou na dně je nějaký potok, který teče z kopce. To znamená, vy když jdete tou roklí, tak jdete často do kopce, do vrchu. A jednou tou roklí přijdete možná až někam nahoru do těch výšin. Tam se rozhlédnete a řeknete, to je krásné. Bylo to těžké, ale stálo to za to. Bůh mi dal sílu. A tak to vám přeju, abychom těmi životními roklemi směřovali s Ježíšem až k výšinám. Abychom, když něčím projdeme, abychom potom mohli radostně říct, ano, nebylo to snadné, ale Ježíš mě tím provedl, dal mi sílu, dal mi východisko. A já ho znám zase o něco lépe. Díky Bohu. Tak vám přeju i sobě, abychom poznávali Ježíše jako toho dobrého pastýře a i my sami, abychom byli pastýři, pokud možno dobrými
pro ty lidi, kteří jsou kolem nás. Aby nám nebylo jedno, co ti lidé kolem nás prožívají. Amen.